klinické testy za tebou, jak se cítíš? Já skvěle. Vývoj nevím, někdy to je lepší, někdy horší, ale tenhle rok, jestli mám zhodnotit, tak pro mě to bylo super, nebylo to tak náročné. Tak cítil jsem se jako dobře a myslím, že jsem odběhal tolik, jak jsem měl a myslím, že je to dobrý, protože neměl jsem přípravu rok a musím ještě odběhat něco a pak to bude ještě lepší. Chtěl jsem zaběhnout jako minulý rok, možná bych zaběhl víc, no možná míne a cíl pak mám na hřišti, ne tady. Nejpříjemnějších a nejlepších.